Teď se mi přezouvá auto tady u Bezkol. Tady přijel Go Service. Jo, je to rychlovka. Normálně technik přijede až k baráku a jede. Nový pneu, objednaný rovno to přivez teda, za dobrou cenu. A tady se jede už taková práce. Musím říct, že je to normálně srovnatelný s dobrým pneuservisem, kam jsem vždycky jako jezdil s autem. A jako tohle ušetřím hromadu času, nikam nejezdím. Akorát, že je to lidi jenom pro hradečáky, takže vy, co nejste z Hradce nebo úplně z blízkého okolí, tak tady tu službu prostě bohužel, no. Tak, vyvážení. Jinak tady jako hoši si poradí i s mega širokýma pneumatikama, jako jsou tyhle. To jsou 315 ve 20. Jinak tady to je pneumatika, která tam byla předtím, ta už to má těžce za sebou. Tady za hoďku hotovo. A když byste chtěli hradečáci, tak já vám dám do popisku videa odkaz tady na ten Go Service. Přijíždím akorát do Litoměřic, do rodného města Bodyflexu. A vezu sem do fitka nějaký věci. Narval jsem si do kufru kotouče, tak je to docela zajímavý. A s novýma pneumatikama auto drží teda pěkně, ještě když má nacpaný ten kufr. Takže to, je to úplně jiná jízda. No jinak bych vám chtěl říct něco o mojí regeneraci mýho rozmláceného nosu. V minulém videu jsem vám říkal, co se mi vlastně stalo, takže se na něj můžete ještě mrknout. Je to už teďka týden od úrazu a nos se mi hojí docela dost pěkně, takže je to všechno podle plánu. A já se vlastně soustředím na to, abych podpořil regeneraci úplně všema možnýma dostupnýma věcma, který dokážu, co se týče výživy a doplňků výživy. Takže soustředím se hlavně na příjem vitamínu D3, protože teďka na podzim je Dčka samozřejmě míň, respektive my si ho tvoříme míň, protože je míň sluníčka, jsou kratší dny a vitamín D3 se rozhodně velkou měrou podílí na regeneraci a na hojení čehokoliv na těle. Mýho nosu. Ten vám nebudu ukazovat nějak z detailu, protože bych se vám asi ještě víc zhnusil. fakt to není pěkný, takže určitě se ještě snažím jíst hodně zeleniny. Čerstvý, syrový, tepelně nespracovaný zeleniny, protože tu považuji taky za zásadní věc v tom celém procesu. Co se týče zeleniny, tak tam si vybírám hlavně tmavou zelenou listovou zeleninu nebo taky zeleninu typu brokolice, květák, kapusta. To je taky perfektní volba pro celkový odkyselení organismu a podpoření regenerace. Jako další hodně důležitou věc považuji určitě vitamin C pro regeneraci, protože vitamin C podporuje tvorbu a regeneraci kolagenních tkání, což je i pokožka. Beru 1 gram vitaminu C denně. Další věc, kterou určitě nepodceňujte, když chcete regenerovat, je zinek. Protože zinek se účastní skoro všech procesů v těle. Je součástí asi 200 enzymů, takže tam je ta důležitost extrémně vysoká. A bez zinku by nebylo možné efektivně regenerovat jakýkoliv tkáně v těle a zejména tak určitě zase pokožku. Zinek taky považuji za perfektní věc z hlediska hormonálního, protože zinek je odpovědný za správnou tvorbu testosteronu, mužského pohlavního hormonu, který samozřejmě my chlapi chceme mít co nejvyšší. Jinak na kontrole u doktora po týdnu mi pan chirurg řekl, že je perfektní, že je spokojený s tím, jak regeneruju, že regeneruju samozřejmě extrémně rychle a pořád teda neberu vůbec žádný léky, nemažu ten nos vůbec ničím, spolíhám se jenom na schopnosti mýho těla, když samozřejmě má dobrý prostředí, který já mu zajišťuju, aspoň teda doufám, že mu zajišťuju. OK, takže já teďka jedu do Bodyflexu, vyndat z kufru tu super zátěž a
uvidíme, co je v Bodyflexu nového. Vezu proteiny nový. Jsem si říkal, když mám cestu, tak jsem si naplnil celý auto, ale více tam toho prostě nevešlo, no. Ukážu, jak vypadá karamel protein. Jinak tady je banán čoko. Jste se po něm ptali dlouho, protože dlouho nebyl, ale teďka už je ready. A tady je slaný karamel. Je fakt vymazlený. Můžete zkusit hnedka. Máme samozřejmě i ve fitku, jo? Jak v Litoměřicích, tak v Hradci. Normálně otevření, takže si to můžete dát jako shake po tréninku. Vám ukážu, jak mám narvaný kufr, jo. Tady mám takhle v celém kufru 20-kilový kotoučem. Mám tam narvaného docela dost. Takže já to teďka nějakým způsobem se budu snažit vynosit. A uvolním si krásně místo tady. Ty kráso. Jo, tady ta krabice má aspoň 20 kg. Takhle. Napakováno, jak pořádný dragster. A jsem vždycky jako doma. Tak, kotouče. Není horší pocit, než když jedete nějakou mrtvolu nebo něco a nemáte kotouče a musíte to sbírat po strojích různě. Takže tady v Bodyflexu máme kotoučů fakt dost. Na všem prostě. Sám to nemám rád, když nejsou kotouče a musíte čekat třeba, než někdo s něčím docvičí. Tak, já jsem zpátky na cestě teďka. Tady mám všechno hotovo. Ještě bych chtěl teda říct, že jsem zase nestihl udělat kompletně jídlo, které vás zajímalo. Takže asi v některém z dalších videí bych udělal nějaký souhrn, nebo možná i jak si připravou jídlo, který podporuje regeneraci, snižuje záněty a zakyselení v těle, protože vím, že vás to zajímá. Furt dokola se na to ptáte a já pořád nic a nic, takže myslím si, že mám úkol domácí na příště.